Ahoj, milí diváci. Nazdárek. Vítáme vás v Poděbrad, kde stanujeme v kempu. Já jsem si byl teďka zaplavat, potrénovat hlavně techniku plavání kraula. Už mi to jde. Myslím si, že bych bez problémů uplaval minimálně 25-metrový bazén, možná i 50. A co ty, Martine? No já tak jako divně chodím, protože včera jsem měl posilovnu nohy, hamstringy, to znamená mrtvej tah, přímo dělaný na hamstringy a výpady před s jednoručkama. Takže jen trošku cítím vršek, jak jsem držel izometrický jako v pahích jednoručky, takže myslím výživná posilovna. No, vaše teď nohy, tak je to. Teďka jdeme do města. Martin si tam trošku sjede na kofeinu a asi si dáme i něco k jídlu, no to rozhodně. O jídlu bych si dal něco v kempu, Pepo. No tam si dáme taky, abych to vzal dvoufázově. Dobrá, když jsme tak nějak sportovali, tak si dáme zaslouženou. My si to můžeme dovolit. Jo, máme vysoký podíl svaloviny, takže a teď nám ty tuky spalujou. Otázka, kam půjdeme. Rychleji než člověkovi, který má vyšší podíl tuku. Tak, a zatím si dáme pauzu a musíme vymyslet, kudy makám. Já bych šel tímhle. A nyní se koukneme na pár fotek při cestě okolo města a městem. V Poděbradech byla i soutěž Majorette. A byla to roku 2018 a otevírá soutěž děti starší. Trošku jsme povyrostli, jak vidíte. Jsme tady do nižší věkové kategorii. Cik-cak! Domů děti a mládeže, vrátimo! A následně jsme s Martinem šli do místního parku a kouknout se na místní vodotrysky,